polozimní. Hele. To je na horolezca, kurva, hoší. Toto je na horolezca. Samík? No jo, tady prostě na kousku, jo. Tamhle tůně, jak je spadlej strom. Lup půl metru. Lup půl metru. Metr mám tady na 20 metrech opravdu. Ani ne na 20. Ježiš, tam bylo měkko. Půjdem k autu, broučci. Ale ani ryba, přátelé, ani ryba. Neříkám to, protože chci odradit. Tady je taková náhorní prošina, tam by šlo udělat rybník. A nebo kdybych to přehradil, tak by tady mohl být rybník v celém údolí. Jakoby ta... Jako kdyby tohle bylo možná hráz. Snadno by se tady prostě dělal přehrada nebo rybník, protože tady je jenom úsek 10 metrů, který přehradit a je to hotové. Jo? A ty balvany tady, co se povalují, ty by mě k tomu pomohly. Jo? Takže jenom solidní bagr pásový, pustit mě sem a za den mám vše hotové. Lehce bez povolení teda. To je nádhera, co? Podívejte. Ta příroda. Los Břešťanos útočí a atakuje veškeré porosty a kamenivo a podlahovo a úplně všechno. Takže doporučuji paběťák, protože to je taky krása. Co říkáte? Tůň, půl metra hluboká a ani hovno, ani ryba. Jo, a jak jsem říkal, ještě jsem to asi přerušil opět, jak já furt skáču. Tak tam vlastně na tom pabětický, jestli nekecám, tak si myslím, že na tomhle potoku jsou ty rybníky dva. Na něm je jeden ten mlýn, jak jsem právě chtěl na něm preferovati a předstírati a ukazovati. Pojď sem, Juri, pojď sem, pojď sem, jdeme zpátky, sadci, dadci, jdeme tady. Ukazovati, jak vypadá mlýn, který je typickým pro... Ty brďo, tady roste něco. Podívejte. Napište mi do komentářů, co to je. Jestli mě slyšíte přes ten hluk potoku. Takže máme tady dvě holky. Sací, sacinko, samí, samík, sacinko. Podívej na tu nádheru. A těch kalmenů tady je, jak kdyby to fakt někdy přehrazené bylo. Ale je to taková náhorní plošina. Takže tudy bych šel spíš vec náhon. Jo, on furt kopíruje potok, takže tudy bych šel spíš vec náhon. A tady mít třeba mlej na elektrárnu, jo. Dívejte, ta skála. 25 metrů, jo. 25 metrů vysoká je. Cací, je tady holka. Je tady, ty máš ty nožičky bolavý. Půjdeme k autíčku, už jsme daleko, už jsme aspoň kilák dva. No podívejte, vodopádíky, nádhera, co? A teda, abych to furt dopověděl teda s těma rybníkama, tak teda tuším, že na tomhle potoku jsou ty rybníky, kde teda jsem filmoval video dvě tuny kaprů. V březnu najeli ke břehu, prostě, že jsem si na ně mohl šáhnout. Dvě tuny kaprů. Jo, buď to byla násada, ale vzhledem k tomu, že potom za týden jsem viděl ten rybník, ten samý rybník vypuštěn, tak to asi násada nebyla. Já nevím, proč by vypouštěli čerstvě nasazený rybník, že jo? Nevím, co to bylo. Ale byly to drobný kapři, který prostě se drželi to. Tohle jsou buď konvalinky, nebo medvědí česnek. Ježišmarja, zacákal mě přístroj, Juráš. Teď tam budou kapky na objektivu a jsme v prdeli. Tady nějaká pěna. Nechoďte daleko. Podívejte se, jak je to napučený krásně. Vidíte to? Takže jako předpokládám, že pokud tam jsou takhle zarybněný potoky, tak i kdyby, teda rybníky nad tím, na tomhle potoku, tak i kdyby, pane bože, tady to je všude, tady byly záplavy. Bláto, jo, jako. Pojďte sem. Takže to, i kdyby tady bylo, co jsem chtěl říct.
I kdyby tady nikdo nenasazoval ryby nikdy, i kdyby je tady vychytával, já nevím co všechno, tak je tady naděje, že prostě, Darý, nechoď tě daleko, tak je tady naděje, že prostě půjdem zpátky. Tady je Bystřínka. Samozřejmě ani ryba. To je brod, tady se dá jako přejet, no. Pojďte zpátky! No je tady kouzelně, ty kameny, skály. Pojďte, jdeme! Tak chci říct, že by se mohla uniknout ti nějaká ryba, ne? To je logické. Logické je, že prostě, když třeba při výlovu a já nevím, nějakým různým neopatrným zacházením s tím rybníkem, anebo někdy i to stavidlo je takové, prostě, že prostě to... Pojďte, jdeme! Cací, jdeme! Cací, jdeme! Pojď! Jo, že někdy to stavidlo je i takové jako netěsné, že prostě přepadem se tam něco může dostat. Tak furt mám naději, pojď sem, nechoď sem. Že prostě jelikož v rybníku si ty rybáři hledí, aby tam ryby byly nějaký, protože je to živý, že jo, parchanty. Tak chci říct, že by bylo podivem, že by třeba sem nevnikla nějaká rybka a neudržela se v potoku. Jo, že jak je možné, že to je takhle úplně, cacka je tady. Pojďte, Jurinku, Juri, jdeme. Juri. Myslím, jsou to konvalinky, není to medvědí česnek. Aspoň si myslím teda. Gosh. Ne. Stačí pomačkat lupen, víme? Jo, je to medvědí česnek. Tak jsme narazili na medvědí česnek, lupinky. Já si jeden okutnám. A já jsem ho kupoval za takový prachy a on se všude tady válí. Ano, je to medvědí česnek. Tak přírodňáci odpustí, já si tady pár natrhám, protože je to velice zdravé. Jo, jinak konvalinka, pozor, konvalinka je zase velice jedovatá, mám pocit. Takže opatrně. Ale nedá se to podle mě splíst, protože česnek medvědí má specifickou, velice specifickou chuť česneku. Takže to nezaměníte. Konvalinka je jedovatá a bude mít asi chuť velice jinou, nikoli v podobnou česneku. Tak pár jsem si na to natrhal. Cacínko, jdeme domů, jdeme k autíčku, jedeme za Barunkou. Protože my máme ty štěňátka. Takže Pabětický potok, přátelé, velice, velice podobný všem tady kaňonům, i v samotné Klejnárce, i různým dalším potokům v okolí blízkém, krásně to pálí, jako česnek opravdu. A nebo minimálně jak cibule nebo něco. A tady všude ty rostliny zajímavé. To je asi květ, ne? A chci říct podobné hlavně tím, že to je prasklina a kaňonový útvar v kopci. Všude dál pokračují pozvolná pole. Všude dál pokračují pozvolné louky a lesy. Jenom vprostřed takhle kopce je tento útvar, kdy se rozestoupila země v některých případech až 70-100 metrů hluboko. Což se mi jeví, že snad není ani možné, aby malý potůček dokázal prohloubiti. Jo, za tisíce let. Všechno je možné, ale a určitě prohlubuje, ale v kamenitém podloží. Podívejte se, to je opravdu kamen jako bejk. Řekl bych železohorský, štípaný. Břečťanovitost.
Břešťanom by to sprší ze skály. Převisuje. Takže, co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Se tam udrží ten strom na skále. To je skoro zeď rovná, jo? Opravdu na horolezce. A kmen se tam udrží. Čekejte, pejsky, čekejte! Jo, takže rozestoupenost. Jako kdyby se tady rozestoupil kopec, tak to tady je, takovýhle fenomén se tady děje aspoň v 5 nebo 4 případech. A na Doubravě tuto prasklinu můžeme taky pozorovat i. V okolí Ronova nad Doubravou, kde je dokonce náhon protlačen nebo prokopán skálou, náhon na mlýn, což nafilmujeme. Tam, ale už to je mimo okres, už tam teďka nemůžu. Respektive můžu, ale musel bych si to nějak zdůvodnit. A tak chci říct, že tam je taky kaňon samozřejmě velice tohle prohlouben. Potom bych řekl, že zásadní kaňon je až těsně před Bílkem na Vysočině, v kouzelném lese. To je to slavné údolí Doubravy, kde chodí turisti. Tam je nádherně. Podívejte se na tu skálu, ty kopce nádherné. A tam je taky pokus o jeskyni, jo. Ono se to sype, tam bych teda nedoporučoval, ale šla by to vytáhnout tam ten kamen a máte příbytek. A nebo trochu to je příbytek, před větrem, před deštěm. Tak tohle je buk. Tohle spadl buk. Tady je nějaká cesta lesní další. Skrze ten, no to je brutální, tady byste tady byli, tak doblem to vemu jenom já a terénákem jenom blázen. Protože to je brutalita. Jo, je to nakloněný na potok dolů a uzoučky, kameny, kořeny. Jedno prohrábnutí a jste dole. Zpátky dolů! Někdo tady jezdí, hospodaří tady, ale jenom malým traktůrkem. A nebo 4-kolkou. Tady jsou vidět malý rozchod kol. Jenom tak metr. Takže buď 4-kolkou tady někdo blbne. Pojďte, cací, dací. Teď jdu potem. Buď tady 4-kolkáři závodí. Nebo myslivec. Cací, dací, Juri. Samý. Pojďte tady, Jurine. Juri, cací. Samý. Jurine, kuže. Sacínko, dadi, samý kužde, sací, dací, pojďte, jo, oni jsou tam vpředu, tam je dadina, sací, aby nebyli na silnici, tam je totiž už blízko silnice pod autem, tam, kde máme auto. Takže přátelé, místo nádherný, Babětický potok, který se vlévá u Chedrbí, do řeky Klejnárky, která je neméně nádherná a ještě možná krásnější, protože je mohutnější. A tento potůček nám přidá nejeden úžasný litr úžasné vody, aby byla Klejnárka ještě nádhernější a větší. A kousek tady nalevo vlastně jsou, dá se říct, zase ty nádherné útvary kaňonovité a obrovsky hluboké, až 100 metrů. Podobné jako tady, ale dvakrát, tak třikrát, tak hlubší. A tyto, teď neumím pojmenovat ten potůček, ten je drobnější ještě než tenhle a na něm jsou ty dva mlýny, tam jsme byli, jo, Vápenice, nebo Vápenka, mlýn Vápenka, krásně zrekonstruovaný, nasypáno milionu a nahoře nějaký starý malý mlýnek ještě s malinkou přehrádkou, s malinkým rybníčkem, taky kvalitní, krásné místo v kaňonovitém útvaru.
A všechno, to chci říct, je podobné takhle kaňanovité, rozestoupený kopec, který směřuje do epicentra dolů, do Čáslavského údolí, k Čáslavi. Tak mě řekněte, proč ty kopce všechny veškerý kolem praskly takhle do hloubky. I ta Doubrava na úrovni Ronova, což je jako jiný směr, ale taky tak asi daleko stejně od Čáslavského údolí nebo od epicentra. Takže všechno.